Hej, toto, co mám na prstu, je tačvír, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám go, pomohou vyhrát go. stresující situaci. Drž hlubu jádo, teď tu mám řeč já. Hello, návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa. Check. Víte, jak to bylo, ne? Byla korona prostě, rok, lockdown, všechno zavřené, všechno v prdeli. Takže já jsem byl furt doma, že jo. 63 dní v kuse jsem streamoval. To je zatím nejdelší no day of streak, který jsem udržel. Po maturitě, po maturitě vám slibuju, že hitneme no day of 100. Prostě dám minimálně 100 dní prostě fakt jako streamování každý, every day. To je jedno. Abych dokončil tak já jsem prostě, že byl doma, totálně jsem se desocializoval prostě, s nikým jsem se nebavil, nebo jako bavil, ale jako nevídal jsem se s někým s kámošem a tak, víš co. Tak, já jsem tady udělal goodlike, no a tím já jsem poslední tři dny prostě, jakože, furt něco dělal, ne. Byl jsem byl jakože s kámošema na koleji, protože chodí na vejšku, nebo jsem byl u spolužáka, kde má být v centru Plzně. A úplně v pohodě. No a včera? <laughs> včera jsem byl, jsem byl, kámoš má velký jako barák třípatrový A, a byl jsem tam, good like došel. A to mi připomíná, pokud byste potřebovali good like, tak www.goodlike.gg lomeno xeroga pro pětiprocentní slevu při obnavě, <laughs> Kámoš hraje CSK a... Uh, Řekněme, že tak jako já docela rád kupuju bedny v tankách, tak on docela rád kupuje třeba key drop a takovýhle, jakože, na, jako na takovýchhle stránkách. No a tak jsme prostě byli tak nějak u něj, že jo, a, a, a trošku se popíjelo a, a, nejdřív jsme hráli speedrunners, víte, víte, co jsou speedrunners, boys? A... Prostě tam, že no to je jedno. A v tom jsem extrémně špatný a já jsem, já jsem se zařekl chat, že se to naučím, dá se to hrát na kontroleru Takže Trackmany a speedrunners budu hrát na kontroleru A rozbiju ho, takže budem někdy trénovat speedrunners až mě nasadou tanky, tak máme další jako hru, kterou můžem zkusit To je no, ale No a trošičku jsme se Trošičku jsme se, jakoby, uh, Ne, hecovali, no, jako jo, he, hecovali Ano, hugo, hugo, přesně Upřímně, přesně, přesně, přesně tak to bylo Přiznávám se ti Z očí do očí ano. Vysral jsem se na vás a šel jsem chlastat. Tak jsme si řekli, že můžeme ze srandy, že můžeme ze srandy každý do té své hry koupit jakože nějaký kejsky, že jo, takže on si to, nějaký ten keydrop, nebo kde on to kupoval. A jsem si na founu otevřel Blitzando. No! A jeli jsme. Takže nejdřív prostě, a my, my jsme se snažili, my jsme se snažili jít jakoby ve stejných ce cenových relacích, ne? Takže prostě, nejdřív to začalo tak, že on koupil nějaký prostě, já nevím jak to tam je, prostě za nějaký třeba 200 pade. Já jsem koupil bedničku na 260. Padle nám velký hovná, že jo? No tak jsem, tak jsme, že takže on zaskoupil za nějaký 200 pade. Já jsem koupil, že další bedničku na 260. No a pak, pak prostě, nevím kámo, ale to jsou prostě takový ty, když prostě popíš a dostaneš se do takového toho, nejen jakože hecu, jakože kamarádskýho, ale prostě, tak jsme si řekli, tak let's go, nejsme prostě lowballeři tak jsem tam poslal 14 bedniček na 260. On poslal nějak taky 2,5 do CSK bedniček. No, tak jsme otvírali, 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 otvírali. Ale já jsem v tuhle tu chvíli už měl otevřených 3 plus 2 plus 14. 19, jo, okay, je, je, 19. <laughs> no, ale <laughs> 260 stále nepřicházela. A já jsem si říkal, no tak to si ze mě děláš prdel. Už jsem si říkal, protože já jsem včera viděl ten u v stream, kde on jich taky potřeboval koupit prostě 25. No, tak jsem, tak nám tam poslal jakože těch posledních šest. <laughs> jsem tam těch posledních šest, ale <laughs> máme co rád. kámo, prostě. <laughs> Tohle to je oficiálně můj nejdražší tank v této tý skurvě Můj nejdražší tank. <laughs> <laughs> Takže jsem s ním ještě hrál potom, když jsem přijel domů a úplně hrozně, hrozně nad ránem. A kámo, Nebylo to tak špatný, ale já jsem měl týme hrozně penis, takže prostě tam mám fucking 30 win rate. Hele, víte co, chat? Má to spoustu výhod. Z těch asi... Kolika? 22 beden, co jsem otevřel za tu nos, tak mi podropovalo třeba, nevím, jsem nějakých 18 000 goldů, takže jsem pokoupil attachmenty na <laughs> nějaký desítky, protože, e e protože attachmenty jsou ve slevě, ne? Takže jsem koupil... Prostě nějaký modrý jako playlist. <laughs> Sorry for your loss, to je něco nevyrovnání. <laughs> Ale čtyři já ti nepošlu, jako. To <laughs> děkuji, děkuji, děkuji moc. Koupil nějaký, nějaký docela popič looking attachmenty na IS4, protože mi Dandyxik, nevím jestli tu je Dandy v čedu, psal mi, psal mi, že by bylo zajímavý tak, jak jsem udělal porovnání desítkových ruských medek, že bych mohl u, udělat porovnání ruských heaven, když mám všechny. A aby to vypadalo cool, <laughs> tak jsem <tě> ti koupil, <laughs> uh, kvůli tomu videu attachment na IS4, a tím mám ve štýlu, a na bata jsem koupil attachment, když jsem neměl. A pak jsem ještě, pak jsem ještě hoši, pokupoval nějaký legendárky na osmičkách. Jo jo jo, tadyhle Hellfire. Uh, Hellfire na 44 kilo. Pak ta medvěda na SH a pak jsem, pak jsem asi už nekoupil nič, nebo ještě něco jo. Koupil jsem toho Morfa, nekoupil jsem Morfa. Chtěl jsem koupit Morfa na akci X, ale to je fakt drahý na osmičku. No, takže, takže asi, asi je vám všem jasný, co budeme dneska dělat. A... Let's fucking go. Teďka tady máme prostě snulku A opět můžu říct, že mám všechny desítky ve <laughs> které byly prostě koupitelné nebo gamblnutelné. Gamble gamble to je hrozně věc slovo. Nalíme se čistého vína tím, že prostě tenhle ten tank. Jo, yeah, tanky! Tenhle ten tank mi dá hrozně moc kontentu pro vás. Mně se ty peníze z části vrátí. Jsem jako do toho šel s tím, jakože když už, tak aspoň bude z toho pro vás takhle mým A... Budete mít na co koukat a budeme mít prostě co stovkovat a budeme mít... Prostě <coughs> dobrý tank na gamesení, co mě baví a bude to bavit i vás, protože vás vždycky baví nový tanky Ale čum, to tu to DPMko já prostě... Rozbiju STBáka na DPM To je úplně strašně pogrs Track já jsem měl fakt hodně, hodně rád IS-8, -ku. hodně jsem měl rád IS-8, -ku. to, tohle v podstatě derivát IS-8 hozený na, na desítku. Já nejsem gambler, já to dělal pro vás, čede. True, doslova tak to bylo, doslova tak to bylo. True.